Čau, lidi, tak je Michal, vítám vás u 87. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle, jak jste již možná poznali z názvu videa, možná ne, tak budeme dělat design ve Strongholdu, protože je to takový zábavný i trošku stavitelský projekt, který už poměrně taky dlouho odkládám, mám už tam tu celouku asi 2 měsíce, ještě jsem se k tomu nedostal, takže si to dneska půjdeme udělat, bude to takový oddechový díl, čili asi pouštím stopky. Dneska máme pátek, 15. května, 1:45 odpoledne, jinak vůbec jsem nehrál za kamerou, akorát jsem došel tá domů. A ta jeskyně, jak jsem si myslel, že je někde tam v těch místech, jsem se domníval, pokud nakonec byla tam v těch někde místech. Takže jsem potom vyložil, že musel jít podle souřadnic. A rozhodl jsem se, že tu jeskyni si buď to vytěžím za kamerou, nebo a proč jsem. A nebo že to tam projdu. A nebo že tam projdu někdy v nějakým jiným díle, že dneska jsem moc těžit nechtěl, že byli jsme v minulý díle, takže to bude takhle. Buď to říkám za kamerou, nebo někdy v nějakým videu to projdeme tu jeskyni. Nebo spíš jeskyně, protože tam jich bylo víc. Mám takový to rozcestí. Takže a co máme? Máme kou. Za to musel těžit nějaký bloky, no jasně. Jo, takže to si rovnou naberu. Je to teďka všechno je. Hudba nám pěkná hraje. Aha, jestli to ani nevejde do inventáře, no dobrý. Já se nejdřív uklidním takovýho prostě, co mám třeba po jednom, po dvou, třeba tady ty šípy, tohle. A zatím ne, tohle se můžu dát, to se ještě můžu dát tady z těch. A to jedno. Uklidíme tohle. Prostě, navedu si tady ten kou. Já je ten kout tady. A beru si blbosti, no spíš vyhážu blbosti. Ok, tak. Grave. No, zbytek si, no ještě ten kravťák si můžu uklidit. Ten kol, jsem si chtěl udělat ty bloky. Vyjde mě to, až tak. Jde mě to nás tak, tyjo. Že máme tak další kou bloku. Já to uhlí mám. Ech, vůbec si nestýžu. Její právě začíná pomalečku dokázat, čili pak je pevně v příštím díle budeme doplňovat, ale. Ale. On se říká, všeho moc škodí. A mi to škodí tím, že mě začíná vycházet místo. Tady ve skladišti. No, ona je ještě horní česta, ta je úplně prázdná, že to už tak můžu potom házet tam. A bylo by dobrý to mít rozstřízený už. Drahé kovy, spíš to rozstřídí přímo už na ty jednotlivé materiály, čili fakt, jak to, už to říkám hrozně dlouho, ale fakt nejbližší době, kdy budeme dělat update skladiště, už je to říkal Izakir jednou. A tady to si dám. Tady jako můžu tím pádem vodádek posunout. No, zahlepujte dost, já to uhlí. No, ale jsem se dostal k tomu, co jsem říkal, prostě Izakir už mě jednou říkal, že prostě už a si tady někdy zvětším to skladiště, proč mám tady to. Takže pak už to musíme udělat, když už mě to říká i Zekir. Už to fakt je pravda asi. Když já to říkám už asi 3/4 roku. Je, ona je noc, to jsem nedomyslel. No nic. Lagy. Takže určitě se můžu hodit tohle jsem klidně hodil, určitě jsem hodil železo, to je jistý. Tady se úplně šutroval, tady už nic je. Co je tady teďka? Už jsou tady šutry. Já to spojím tady s tím. Možná nevyšlo. Docela děsně seká. Vešlo. Ojojojojoj. Já to musím se snížit random distance. Možná teďka to jde v pohodě na 20, na 30. A co jaká se hodí těch 5. Tak já skočíme se vyspat, pak si naberu věci ve skladišti, který budu potřebovat, to... Já jsem si ho popravdě zkoušel za kamerou, že jsem si tady ten síť naťukal do kreativu, aby jsem měl ten stronghold ve stejných podmínkách. Tuším, že to mám někde v horách. A... V horách je ta nevýhoda, že já jsem tam původně zamýšlel, že to udělám v kombinaci, že podlaha bude trávy. Ale ta tráva tam má takovou hnusnou divnou zelenou barvu. Takže jsem se rozhodl, že nakonec to uděláme klasicky ze dřeva.
Takže bohužel tráva ne, bude tam dřevo a mi se to fakt teďka mrtě seká jako. Teď se mi to seká fakt extrémně 5 FPS. Proč? A chci aspoň těch 20. Ne, můžete mít 10 FPS, 5, 12. No, teď už tam je zase třeba 40, tak jako už nevím. Zaberu si ty věci, tady to si určitě můžu opracovat, to jsou ty divný stromy, co tam byly, tak tím je zabugovaný. Kurňa, pojď. No, žalíka 50, že jo. Určitě si vezmu vůbec třeba rozhodně hodně tohle, zase někdy budeme muset těžit, zase to chází. Bylo tady to plný a tady to bylo tuším někde sem podsad. No kolik to mám, to mě rozhodně stačí nebude. Ještě aspoň takhle. Tady si klidně doberu do staku, je 24, no já se vezmu, už se nestratí. Tak, a jdeme do Strongholdu, musíme přes Nether. Dáváme hodně dlouho cestu přes Nether. Při té příležitosti, až to dělám, jak se možná stavím Fendu, ještě tam vrátit tu knížku. Sender chest, ještě furt jsem tam nebyl. Nebyl čas. No tak mě portuj. Budeš mě portovat nebo co bude? Tak znova. A portuj. Tak já jsem zpátky, omlouvám se za ten lag, to bylo to snad teďka půl hodiny, než se mi to podařilo zprovoznit. Koukám, my tady máme ovci a... Je, sorry, to jsem nechtěl. Sorry, to jsem nechtěl, nechal to tady. Hej, teď to úplně zamrzlo. Ale rozhodl jsem se, že od teďka já se hraju, jako jsem hrával dřív, prostě tady s tím Faithful Texture Packem, že ten autorský styl si budu hrát třeba jenom za kamerou. Ale prostě, že natáče, hraju jenom tady s tím. Omlouvám se, jestli se někomu líbí, jak se to klidně stáhnete, no, klidně s tím hrajte. Já vám se to několikrát do popisku vydá, stačí si to jenom najít. Neodpovídá, ale a prostě vůbec ještě natáčím. Já teďka hraju tady s tím, že tady to jede aspoň teďka trošku v pohodě, ještě teďka to zlaguje. Takže chvilku počkáme, až se to načte. A. To aspoň něco. Já přemýšlím, co jsem si ještě mohl vzít. Ještě zapalovač, že si v rychlosti skočím pro zapalovač, obnovím si ty stopky. No, nahráno 7 minut, nějak to zvládnem. Vidíme si třeba takhle ještě i perly. To málo bylo len. To už jsem nechtěl zabít. Jsem chtěl stačit zpátky do portálu na e-book note. Bugla se sama. Je dobrý, že nestojí v tom a stejně mi to portuje. A no, prosím, já jsem tady ne, že prostě se budu poloději portovat do Netheru a svý krávě ten Minecraft spadne. No, 60 FPS, jak jim to teďka jede. Já říkám, o teďka jdou tady s tím, prostě. Je to jako kus, zase teda než si zvyknu na to sklo, ale... Nedá se nic dělat. A na ty torčky. A já se skočím pro zapravovat, tam budeme stejně... Jde opravovat tam to, co to jmenuje. Ten portál, protože já trošku níž a já ho chci malinko přesunout. Nemělo by to nějak vadit snad. A prostě chci to tak udělat. Hop. Pojď dovnitř. No já jsem to sebral, a to nechci sebrat. To hodím do endu. Nebo v endu to hodím dolů. Nějak nepotřebuju, kolik toho je. No dvě masa, k čemu. Počíme do endu, hodíme to dolů. No počka, zase musím jít celou tu cestu, to ne, to až k konci. Tak uděláme nějak tak trošku ten design v tom Strongholdu. Hop. A portuj. Hop. Pojď, portuj. No, je tu. No a tady to prostě teďka chci malinko předělat. Takže... Podlahu bych udělal tady z toho. Ale to jsem si asi vzal málo, to spíš uděláme z tohohle tmavého dřeva. Já to můžu teoreticky hodit rovnou do toho. Hop. Hop, co se stane? Spadne to dolů. Nevím, co se s tím děje dál. Pravděpodobně se to portovalo. Tak, spawn tady není, čili toho se bát nemusím. Já se ještě teďka nastavím jenom ten portál.
Výborně, reportlo mě to. Horoskopu portál. Víte, co bude malinko přesouvat. Co jsem si vzal ten zapalovač. A kde jsem teda? Jsem v horách? Jasně, jsem v horách. Šel jsem ke správnímu strongholdu, protože na každém světě, jak jistě víte, jsou tři strongholdy celkem a tady hořej kolem spawnu jakoby takový trojúhelník. A tady jeden byl nejblíž. Pojď. Doufám, že to tam tomu portálu nějak neublíží v tom pekle. Nemělo by podle mě. My to vlastně jenom posunu vejš jenom. S tím nic jiného dělat nebudu. Máme. Už tady to je v takovýhle úrovni teďka. Takže já se nejdřív tady to vůbec stavím. Tuším, že tady ty vokár nebo tady ty... Tohle to by se mělo dát zničit, ne? No, zkoušet to radši nebudu. Já bych se musel jít znova do toho. Znova to tam někde hledat. Chtěl bych. Tohle to nechám osvícení, a co tam nic nenaspawnuje a už to došlo. A tady to ještě taky budu muset osvítit. Tak pojď. Jak tady takhle to osvítíme torčema. Já ty torčky nějak nevadí, já nejsem Pedro, takže já nemusím všude vytrat s tou lampy Ghoststone. Když je používáme ho výjimečně. No tady teďka prostě do stejně někde plánuju udělat ten portál. Uvidíme, kde to bude nejlepší. Tak, máme podlahu. Torch. Torch, ale ještě vlastně nemáme podlahu ještě tady. Jsem možná vzal toho dřeva zbytečně moc, jsem si spíš měl vzít víc toho břízu. No nič to. No a bohužel vede mi to nevyšlo. No nic takhle. Tak to se můžeme dát to určitě výborně. Tak tady jsem ten portál udělal někde, aby to bylo co nejblíž a zároveň v co největším prostoru, člověk je někde tady. Tak to jsem prostě teďka vykopal. Aha. Počkat, já hraju na písmu. A já jsem se vlastně, včera jsme se s Lekinem hráli, když jsme stavili tu parkour mapu, jsme hráli na písmu. Tady to zarovnáme, ať to vypadá trošku, tady bude tady ta podpora. No jasně, už je tady. A už není. Dává celkem dost expů. Alebo XP farmu, jako v tom nevidím nějaký důvod, tady na to stavět XP farmu, tady na ty myši bývý, hnusný. Aha, zase. Tak pojď. Aha. Urbana začíná hrát výborně, tady to zastavíme klasickýma. Mám klasický, mám klasický. A nemám kam dát. Stavíme díry, pak to popřípadně není, že tady budou jenom klasický stone bricky. Tak. Tak to se mi tady nelíbí, to je úplně zbytečný tým. S tou vesí osmáky tým žíže, ne? To třeba taky hodíme do portálu, když se to vybuduje ven, když ne. No a kurče to jednou hodíme. A já chci jenom skočit dolů, proto kolem toho chodím tak opatrně. A dáme místo toho taky ty klasický. A jak koukám, že to nahážeme do portálu. Všechno. Kam nevím, co se s tím stane. Raději po mně se tam někde dispawne potom, nebo to spadne rovnou dolů, nevím. Jak můžu, jak co se děje s těmi, který do toho spadnou. Tak jo, tady to jsme měli. Hodíme tam ty 11 bříží, úplně zbytečný. Je tu sebe 11 bříží. Teďka tady nějak zkusíme do toho zabudovat ten portál. Aha. Aha. Kurňa, to je zrovna ten pěkný. Jej, svině. Ježiši Krista. Mrchy jedny. Připravujete mě tady o šutry. To je vlastně jak široký 4, takže tady to už není potřeba. A, no je to. Káde to bude, snížíme.
to si vezmu, protože ho to bude zbytečně jako tím pojizovat nemusím. Než to mám doma celkem dost. Ještě jsme stavili přehradu dvech pozůstatky. Tady to rovnou můžu vyměnit. Takže tady je hnusnej. Ale chci mi ty klasický stonebricky, mi se to celkem docela zamlouvalo, ta ale železo. Ta kombinace. Ty jo, to je dobrý najít jako železo. Máme něco, co nepotřebuju? Nemáme. To vyplníme. Těma hledy tě, já je neuvidím. Klasický, pěkný. Mám ty přijít, říkám, nemusím. Hele, další železo. Ha, ty dvě železa tady. Prostě na tom prostě na tom stejném místě, akorát, že naproti sobě. Tak, no máme ten obsidian tady. Jo, my to musíme ještě o jeden vykopat, tak. Tak to vykopem, bacha. Kde to bylo? To bylo tenhle? Jo. Hihi. Pojď, já chci to XPčko. Pojď. XP. A. OK. Lapovský schodiště nahoru. O, teoreticky by takhle mohl ten portál fungovat. Tady to zastavíme zatím. Je tady taková souvislá linie. A mě to nevyšlo o dva. Šajze. Tak já stejně kdy ty dva půjčím. Další železo. Chodám, mám štěstí na železo. OK, ty dva mě sem dejte. Čte mi šotr. Nějak zastavíme. Čte mi tohle. A kapela zatím. Je, já tady mám díru. Já potřebuji ještě jeden takovýhle pěkný. Kde si ho vezmu, kde si ho vezmu? Tak si ho vezmu třeba tady na stropě. Ne, zrovna. Si děláte srandu, že se zrovna trefím tady do toho. Ne, další. Tenhle je normální. Tak, tady to můžu zapálit. Ha, ale portál. No, tady jsou díry. Sakra. No nic, to už uděláme. No, už to dělám za kamerou tady to. Uj, prvky designový. Tak, uvidíme, jestli mi to portne dobře. A jsme tu, a ten portál je klasický. Takže když tam lezu, mě to nespavne někde jinde. Spavne mě to v tom správným. No výborně, a si skočím ještě uklidit tu knížku do té enchantírny. A tady jsou ty věci. Tohle se s nima stane, oni se spavnou tady. No nic, taky tady hodíme dolů do vojdu. Není nic, není, žádný bloky, ne. Dobrý mříže. Bylo to maso. Bye bye vlno. Ne, ono to nespadlo dolů. Ale myslím, že my jsme spadli, ne? Takže bye bye vlno. A... mám kraví. Nepotřebuji nějaký blbý ovce. Takže z té ovce už není ani památka. Já si jdu dolů, já si jdu dolů. Tady bychom měli udělat cestu, ať je takový bezpečnější. Já tady třeba můžu jí házet peru, já to. Pozhledě ty hoši, který jsou tady, jsme to ještě stavěli, hele, Enderman. Už se na ně podívat? Tady by mě asi zabil, co? Ale ještě by mě půlka věcí spadla dolů. Víš třeba ten meč. Spamujete se hoši? Spamujou se nebo ne? Jo, spamujou, už padaj. Na to chvilku počkáme. Jo, padaj. Jdem dolů. Pálíme, uklidíme, uklidíme potom. Vodu si můžu vzít. Jo, spawnujou, spawnujou, já nevím. Jo, tady je ta knížka, to jsem si chtěl uklidit, kde jsou knížky. Mám už celkem dost knížek. Já nevím, mám tady nějaký napisy, že jsme si udělali ještě nějaký enchanty. Já tady nemám napisy. Čili teďka enchanty jsou tady trošku nereální.
Ani se neštujete, já se tady vezmu ty perly. Se mi budou hodit. Aha, aha, nemůžete na mě, nemůžete na mě, a já na vás, jo, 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 jo. Hej, na tebe koukám. Oni jdeme, necháme je tady. Ty už se těším, až budu mít taky farmu na zlato, ty to bude zlata. Se těším. No nic, tak já to důležitý jsme udělali, zároveň jsem si taky splnil takový další rest, a to byla dát tu knížku sem do té Enderman farmy, tak už tady je. Čili... Perly jsme nějaký i získali, takže máme zase perly na portování a vracíme se zpátky domů. Do klasického světa. Tyhle těch Endermenů tady je? Plnou se však fakt všude. Tyjo. My jsme zabíjeli draka. No, to jak jedenkrát vyzvala ta Ender Chesta. Už se nikam. No teďka jsem na to nepřišel, co se s ní stalo. Bohužel jsme přišli o jednu Enderman Chestu. Ender Chestu, ne Enderman Chestu. Já tady vždycky dělám to, že se tady na mletě Endermanu podívám, pak vždycky těsně předtím skočím do portálu. Koukej. No tebe koukám. Hácha. Nepovedlo, nepovedlo. Já kdy mám věci. Já jsem lak. A kde pak Enderman? Enderman není, hihi. To mě baví. Takže počkat, takže... Kde pak to je? Design ve Strongholdu? Design uvnitř domů? Sklad, tady je design ve Strongholdu. Můžu odstranit. Další úkol splněný, výborně. Se mi líbí. Je úkol z Betrona, jestli zvyknu na to sklo, jak to vypadá, ale jo, dobrý. Voda, no. Třeba to sklo se mi líbilo v tom autorském dešťu, jako stejně jako kobo. To byly podle mě docela pěkný matroše v tom. Škoda to není. To klasickým. No jistě, že co pak to máme, takže máme tady... cedulku. Tady máme... no, obsidian, uklidíme. Už máme smrtice obsidianu. Steel, dřevo. Že to je... přízový. Smrkový. Co ještě? Sem to jde? Ne, sem jde tady to. Co sem ještě jde? To je do výpalovny a tady jde teďka tohle z toho, ne? Stone brick tady. Dáme takhle. Mám jich celkem dost. Tady dá nic. Jo, tady jsou, hele, tady jsou. Takže ne tam, ale sem. Tak a skočíme vypálit těch 15 železa. Želízko, co jsme našli, kde moje? No, ono už je vlastně moje. Tak, pojď. Ale on už, ale on to dovypeklo předtím tamto všechno. Co kam z toho je? Počkej, já si to prohodím. No, jak se to plní, panečku, tak co? Se na to schválně počkám. Asi počkám, to je ten čas na to, ale nad tím budu něco povídat. Pěkná hudba nahraje, jede mi Minecraft na 40 fps, teď to zase spadlo na 30, ale želízko se pálí, tady nic není, tak taky ne, všechno je vlastně teďka v těch dvou pecích. No tady jsou 4, tady jsou 3, koukám, že to nevyšlo moc. No, že nich vlastně byl lichý počet, tam bylo 15. Tyto to vypadá ještě tady na to jedno uhlí. Je to ani nebo muset si myslet. No vidíte, kolik je tady teda uhlí. A jo, mnoho je tady celkem ještě dost toho uhlí. A jo, mnoho je tady celkem dost. A je dobrý, jak se to prostě bere různě, že tady byly dva řádky, ale jak se to vzal tady moc, tady něco, tady se to vzal všechno a tady. Zvláštní. Co už to bude? Ale ono to přesně vyšlo. Ten oheň. Pak pojď. A je to. Takže všechno by mělo být už tady, takže já si vezmu to zlato, železo si vezmeme, šutry si vezmeme.
Jdem si to ještě uklidit a ukončíme tenhle ten díl. To vlastně to železo, za to to ještě vlastně z toho opuštěnýho dolů, co? A ty šutry taky. Takže uklidíme ty šutry, stone. Stone, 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 stone. A drahé kovy. A já už to fakt musím rozstřídit. Jasně. Problém se skladištěm, dá se. Dochází mě místo na železo, to za to se sem ještě, no to už jsem se taky nevejde. Ještě se ještě musím udělat. A máme hodně diamantů. Já udělám teďka ze všeho, co jde, udělám bloky. Tak, pojďte. To byla úspěšná výprava. A několik mě tady to dá diabloků. 8 určitě. Tohle to už nevíde, 6. OK, ale mám dalších 10 diabloků. Za to. Kolik mi to udělá za tahy, já se těším na zlatou formu. A ještě ani pořádně nevím, jak se to staví. Já tuším, že to je nějak podobný jako Enderman farma, ale teď si nejsem vůbec jistý. Pojď za to, že tady máme tenhle ten stav. Co mu skládáme, ho, pak to vyjde. Že tady máme těch 25. Tak. Tak. Tak, rozložíme to zase, zlatíčko. Bodky, nechci bodky. A přesně vyšlo za to, na 17 a železo. Ale nechtěl bych ty vodo, stack trap dolů. Železo hodně tady na stack, když ještě budu potřeba něco na ten zbytek. To už nevyšel na bloky. A přesně mě taky vyšlo železo. A CP. Že máme další matroše. Tak, jaká jsem z těch diabloků? Mám půl staku diabloků. Ty jo, wow, půl staku diabloků. Kdá 9? Plus 6. Pustý číslo. Co ještě ne... A, lapisy ještě, lapisy. Pojďte. Tak, 4. Rozložíme ještě. A to už nevíde. Kurde, potřeba bych jeden. A nevím, tak máme aspoň dalších 6 lapis bloků. Budou se hodit na enchantování ty lapisy. Nevětu, že jsem netěžil. To kovu je celkem dost, a protože jsem i s obsidianem. A tady vlastně mám dva tady ty řádky a tohle to jsou kouboky a tady to je ta obsidian, no. Později by mě ten kou došel, co si nemyslím, že se někdy stane. Tak můžu topit popřípadně dřevem, když něco natížím, tak můžu vždycky topit dřevem. A dřeva mám ještě víc tamhle vzadu. A se říkáš, jak to tady v tom texture packu vypadá tamhle. Ta vypadá ta porodnice v tom. Ale jo, není to tak strašný. Sám hodím peru a skočím se na ty vesničany podívat, jak se jim tam daří. Ano, správně, tady ty zadělaný, to jsem zadělal úmyslně. Teoreticky jsem tu cestu ani nemusel k tomu stavět. No, ale tak by se mi tam dostával. Další. Ježiš, tady je, ale oni už vyrostli ty mrňaví. Ojojoj, tady vlastně, hej. A ten golem, co tady ten golem? Co vy tady? Za papíry mám bambus farmu. Hoši, já chci ven. Taky papíry. Taky papíry. Hej, já tady mám 3 na papíry. Oh, 34 emeraldů. A jenom feather falling, blázen. Smite a 50 emeraldů, ty vole, vy jste blázni. Jsem že to vykladní snad nemám ještě. Efficiency 3, mám efficiency 5. I'm breaking 3. What the fuck. Jsem blázný hoši, kurňa. Tyvole, 50 emeraldů. To ani nemám, co ty? Ale ty jsi s masem, výborně. S masem za emeraldy, tady se chci hlídat. Konečně se vás můžu zbavovat zombičího masa a další. Klid hoši. Užívejte si. Tak a ten golem mě tam hodně vadí, já ho možná zabiju teďka.
Ty jsi co? Villager. Možná ještě původně jedna slovičkový vesničan, který zůstal. Z původní populace. Nějak nevnožený a ty sem pojď. Šajze, pomoc. Pomoc! Pusti ven. Hácha, nemůže, protože je tlustej. A já budu mít aspoň železo, pojď. Tlustěch, pojď. Ohoho. Pět železa, výborně. Doufám, že se nespawnuje hnedka další. Tak pojď perlu, uklidíme ještě to železo, ty kytky hnusný. Bez nechá budu se tolika kytkama budu dělat, ještě skočíme mrknout tamhle. A vyklidíme to rovnou i tam. Ještě. Takže tady to je do ruky, protože se tady často spawnujou potvory. Ale už to může, mám točky, můžu osvětlit tady to. Prase, uhni. Tady je tma, tady je hodně velká tma. Už není. Pokud mě zajímalo, proč jste se utrhli, já se mi to už spawnul, sakra ty. Provazy. Kurňa, byli jste půl roku přivázaný na plotu venku. V pohodě a teď se mi tady utrhnete hnedka. A to... Kurňa, ale je noc, proč to nesvítí? Proč to nesvítí, když je noc? Šajze, tady to. Ojdej. Odbyl jsem sektor. A? Stak? A těch kytek je tady zbytečně moc, ale jsem uklidím, ty kytky tady budu skladovat nějak. Tak pojďte. Uvažuji si tam neudělám jenom filtry, aby se mi tam jenom dostávali do těch hopůty železa. Asi ano, možná tam ještě přidám filtry. Pero mám dost. Tady osvětlíme ten kopec, a mě vždycky bojím, že tady, když ulezu ze skalu, že mi se skočí creeper, hnedka zadá bouchne. Takže osvětlíme ještě tady nejbližší okolí. No, vidíte ho, už jde po mně. Osvětlíme tady kolem stromu, ten strom si to zaslouží, aby tady bylo světlo, au. Pojď se hitnu, nagor. A máme potočka. Pousaku točí, zase, počkej, já tu točku nedám sem. Je! Nedám sem a ty už neštveš. Rozbíjíš mě brnění, víš o tom? Umřeš. Maso sbírám, protože můžu tradovat s villagerama. Tím pádem, když už tam ten jeden ne, oni už tam vlastně jsou dva, co? Ale už se mě zase nechce hledat. Takže. Uvidíme. A budu zase tradovat s villagerama. Staka 9. A pak už někdy budeme dělat skladiště, ale to vás budu sebe vynášet všechno, ach jo. To se mi vůbec nechce. Vyspat, ukončit díl. A adie. Příště. Asi někdy. Tak jo. Hop. Tak. Ne si zvyknu na to sklo, to bude chvilku trvat. Vždycky pěkně. A nevím, proč to nesvítí, kurňa, proč to nesvítí? No, že teďka přes den to nemá svítit, ale proč to nesvítí, když byla noc? Už trvuji za kamerou se na... No, taky ty dveře, ty vole, jo. Ty dveře, to je mi líto, že už nemám takový pěkný dveře. Ty dveře se mi fakt mrtě líbily v tom autorském textu peku. Trefím se nebo se netrefím? Pojď! Pojď, já se budu vědět Včko, aby jsem aspoň tak... Kde jsem? Na spodním, aspoň něco. Vypadá to, že tam ale nic spawnovaného není. A nic, já už to ukončím. Tak lidi, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ho ohodnotit. A já se s vámi pro dnešek loučím. Ještě jednou vám teda děkuji za shlédnutí a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj!